našel tady zůstal. A to je Patrik. Patrik Pešo, 17 let, velká motorka, první závody. Zhruba měsíc a půl tréninku, takže nic moc, ale podpořte ho potleskem, dejte mu vědět, že tady jste, že se vám to líbí a že pro vás má udělat maximum. Takže pojďme na to, 30 sekund warm-up. Bráško, užij si to, o ničem jiném to není. Dámy a pánové, bratr Adama, pořadatelé skvělé akce mezinárodní soutěže, Patrik Pešo! 30 sekund varma, 30 sekund varma. Doufám, že to ve vší nervozitě brácha pochopil. Prosím, řekni mi, tvůj brácha se inspiroval bez tak u tebe, že jo? Tak. 5 sekund. Tak, máme varma. Připravíme se na ostré 3 minuty, ostrý start. Tak my jsme tady lidi ready, pojď to se mnou odpálit. Tak pojďme na to. Pojďme na to. Co pojďme, jsme ready. 2, 1, go! Tak, někdo mě za to bude nenávidět, někdo to podporuje. A pomáhám někomu dělat na motorce věci, které nejsou úplně normální, ale tohle je sport, tohle je hobby, tohle je zábava, tohle je koníček a je to obrovská radost. A brácha má moji plnou podporu, takže nemůže nikdo říkat, že by to neměl dělat. I cheerleady! Výborně, ten přechod z té malé motorky o objemu 125 kubických centimetrů byl pro bráchu hodně náročný, protože 6 kg je znatelně těžší, je to znatelně větší. Motorka má více výkonů. Hůř se ovládá, ale samozřejmě všechny ty faktory jsou jenom o tvrdém tréninku a o tom, kolik hodin strávíte na motorce, kolik hodin strávíte na tréninkovém place, kolik pádů zažijete a kolikrát se zvednete ze země a jdete dál. A jeho premiéra tady v Ostravě, na domácí půdě, před domácím publikem. Patrik! Pojď naopak, Patrik! Tenhle sport není o uhlazených jízdách, o tich. To je takové srandovní o lidech, kteří jsou ticho, ale je to pořádný bordel, je to aplos. Jsou to silné motorky, nebezpečné kousky a k tomu taky patří neskutečná podpora ze strany fanoušků a publika. Této legendární mezinárodní akce
No a my poprosíme dalšího borce na start.